Takže čau, zdraví vás Hawkys na 5 a je tady nová série, jelikož vyšla 1.0.0, už asi, nevím, před 2 týdny, tak už žádný Tale of Kingdoms nebude, ale rozhodně hledám furt další módy, mám teďka nainstalovaný 2, které jsou jen tak jako na ulehčení hry. Takže tohle je první díl Let's Playe, takže jdeme na to, nechci se moc vykecávat. Vytvořit nový svět, bude se jmenovat třeba Facebook, boj o přežití, hardcore, tvůrce moc více nastavení a sem si dáme můj Skype. Ne. Jednou to byl dobrý svět, nevím, jestli to je ještě furt. Dobrý. Vytvořit nový svět. Teda vlastně mám 3 mody. Čeština, minimapka a trikapitátor. Takže dělá se nám svět. Mimochodem, normálně mám jako plnou verzi, jenže teďka zrovna nemám internet, takže bohužel nebudu hrát na plnou verzi. Pak třeba v další díl budu. Jak se tady natěžíme nějaký dřevo. A protože ten trikapitátor funguje jenom na sekírku. Takže já si tady natěžím 3 ty. Pak to dotěžím zvlášť. Takhle. Broken bench. Tyčky. Červený krumpáč a jo, pardon, tam se mám jen takový jakoby cheaty, ale nechci to používat, když budu natáčet. To se vypnu. Chci se jít po vodu. A jdem se vrhnout teda do dřeva. Měl bych si vyrobit meč, co? Zabít tyhle krávy, které tady otravujou. Se udělám další tyčky. Dám sem všechny nástroje. Takže krumpáč, lopata a meč. Na 2 rány, to je divný. Pojď sem, kravičko. Nebo teďka, já asi nebudu moc mluvit, tak se omlouvám, kdybych moc nekomentoval, protože mám dost blbý kašel, jak se mi nechce moc jako mluvit. Takhle. Pejska. Čau čoklíku. Nemám prostě, sorry. Ono asi tady víc.
bylo na mě moc. Jo, vlastně, jo, to je, já už jsem vlastně na téhle mapě byl, když byla 1.8, ale jelikož jsem si to nepamatoval, jak to vypadalo, tak teďka už jsem si vzpomněl. Irony se budou hodit. Chtěl by to najít nějaký uhlí. Kolik má dřeva? 46, tak ještě trošku dřeva na ten nakupem. Ty vole, takových úzkých stromů tady. Mám rád takovýhle úzký stromy. Když má člověk trikapitátor, tak se aspoň moc, tak se třeba moc nezachytává v listí. Pospírám saplingy. Zabiju krávy. Takových kráv tady. Co mi zdá, jako kdyby tady nebyl nějaký spawnery. Kráv, ne? Ale bylo to dobrý. Bylo by hodně steaků a hodně kůže. Kostlivce jsem slyšel. Slyšeli jste jakýho kostlivce? Tak.